Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska to bude o Apple Watch Series 7. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností iStyle. Díky za podporu. Než se pustím do unboxingu, věci, které jsou u Apple Watch 7. generace důležitý. Když proběhla ta keynote, tak já jsem o nich mluvil a vlastně jedna z věcí, kterou jsem jako očekával a nestala se, je to, že tady není žádný nový senzor, který by ty hodinky posouval dál z hlediska funkcionalit. Apple se zaměřil na trošičku něco jiného, spíš jako vytunil 6. generaci a zaměřil se na větší displej, to znamená máme tady 41 až 45 mm, ten displej jde až do krajů a je to něco, co jsem možná trošku podcenil, protože pro lidi, kteří potřebují větší písmo, anebo prostě jsou schopni ten větší displej využít, který mimochodem svítí snad až 80% víc, když má takový ten always on display, to znamená ty hodinky máte opřený, tady se na ně prostě podíváte z dálky, tak je uvidíte líp. A mají lepší odolnost z hlediska pádu a z hlediska prachu a mají rychlejší nabíjení o nějakých 33%, pokud použijete tu nabíječku, která je vevnitř. Což je důležitý pro ty, který Apple Watch používají primárně i jako řešení na spánek. To znamená opravdu je nosí 24/7 a 8 minut nabíjení těch hodinek na té nové nabíječce, respektive nebo na tom novém kroužku, jim dá až 8 hodin měření spánku. Jo. Což si myslím, že je dobrý a důležité, že jdou trošičku jiným směrem, než u předchozí generace, kdy u každé generace představili nějaký nový senzor, to se tady neděje, ale vlastně vytunili ty šestky do jako zajímavého tvaru a já jsem zvědavý, jak ten displej bude velký, jak na mě bude působit ten displej. Mám tady dvě aluminiové verze, co jsou ty, řekněme, jako ty nejlevnější, ty nejdostupnější, které se pohybují někde nad 10-11 tisíc korun. Mám tady zelený, který jsou celulár, což je ty, který budu unboxovat a ještě modrý, který zatím asi nechám, nebo dneska unboxovat nebudu. Samozřejmě můžete si koupit ještě ocelový, který se pohybují cenově lehce nad 20 tisíc, mají trošičku jiný barvy. A samozřejmě jsou i taky těžší, ale zase máte tam safírový sklíčko. Tady jsou pro mě víc jako sporty, nebo prostě nejdostupnější, sportovnější. Ten displej má i výhodu v tom, že tam budete mít klávesnici, to klasickou, ne klasickou QWERTY klávesnici, ale plnou klávesnici, kterou můžete ťukat, což je nový, což umožňuje ten větší displej. Můžete použít i swipe, to znamená, že po té klávesnici jenom jezdíte, což si myslím, že bude fungovat jenom v angličtině, ne v češtině. Myslím si to ne, samozřejmě jsem to zatím neskoušel. Myslím si, že velikost toho displeje pro řadu lidí může být zajímavá tím, že prostě uvidí lépe, prostě všechno je větší. Jo. Takže pokud vám aktuální Apple Watch přišly malý, tak tady ten rozdíl pravděpodobně poznáte, je to až o 20% větší plocha. A zároveň si myslím, že pro řadu lidí tam bude zajímavý rozhodování, protože ty 1,40 vlastně jsou zase jako o něco větší, takže lidi s menší rukou možná budou preferovat ty 1,40, který jim jako budou stačit a nebudou potřebovat ty 45 mm. Ty těla by měly být plus minus stejný, což je něco, co chci zjistit. Tady jsou ještě varianty Hermé, bohužel nejsou ty keramické, ty bílé, které já mám třeba tady pátou sérii, já vlastně používám pátou generaci. Tak jo, pojďme se podívat dovnitř, jak to vypadá. To balení je v principu stejné, jako jste viděli u předchozích Apple Watch. Já když tomu dám teďka ty keramické pětky. Jo, červený kolečko, který znamená, že to jsou celulary. Není problém přenášet ten tarif mezi jednotlivými Apple Watch, což já jsem dělal několikrát. V podstatě jenom ho přenesete do nových Apple Watch a projdete znova tím nastavením, který tam T-Mobile má. Není to o tom, že musíte něco rušit nebo znova platit a tak dále.
tady ten kabel s tím USB-C budete potřebovat na to, abyste využili to rychlejší nabíjení, který ty sedmičky má, jo? Je to nějakých 33%, což znovu opakuju pro lidi, kteří potřebují ty hodinky mít pořád na ruce, je celkem jako znatelný. Je už jedno, jaký USB-C použijete, plus minus. Velikost jako toho vnějšího pláště je identická, jo? Ty hodinky se od sebe nelišejí a teď znovu opakuju, jedná se o porovnání pětek a sedmiček, ale pětky a šestky se nějak zásadně nelišily. Tady vidíte, že došlo ke změně těch reproduktorů. Tady vlastně byl jako ten reproduktor byl jako rozdělen na dvě části, nebo byly tam taky dva výduchy. Tady už je jenom jeden větší, což teoreticky může souviset s tím s lepší odolností vůči prachu. Pořád se samozřejmě s tím můžete potápět, respektive má jako odolnost do 50 metrů. Tady to vypadá plus minus stejně. Ne, to je úplně stejný. Takže ten plášť je identický. A v podstatě v tom vypnutém stavu tam nevidíte žádný rozdíl. Tam, to, co tam bude pak následně vidět, je samozřejmě ten větší displej, respektive, že tam máte menší okraj, který samozřejmě logicky vede k tomu, že máte větší displej. Jinak je to stejný. Jo, ale... OK, tak to je znát. OK, ono to asi teďka není moc vidět, já je samozřejmě jako budu testovat, ale vypadá, že jsou větší, přestože nejsou, je to fakt jenom ten trik, kdy to dotáhli do krajů, ale je to dotažený hodně do krajů. OK, to je dobrý. To když tak doporučuji vyzkoušet, až budete mít možnost naživo, tak i když je to 1 mm, tak je to vlastně fajn, OK. Vlastně ty ovládací prvky, které tady máte, a tady je to docela hezky vidět, možná to bude vidět i na videu, jak už to tlačítko jde vlastně až dolů do okraju, do těch záhybů, což dřív se nedělo, jo. Znamená, tady je třeba docela hezky vidět ten menší okraj, který tam je. Jestli je to něco, kvůli čemu bych si kupoval po šestkách sedmičky, nedokážu říct. Pokud ale máte nějaký SEčka, pětky, čtyřky a tak dále a přemýšlíte nad upgradem, tak tam už to možná jako větší smysl dává. Tak jo, pojďme se mrknout na to, pro koho ty hodinky jsou, jo, nebo co máte teďka v nabídce. Máte v principu Apple Watch 3. generace, pak máte SEčka, pak máte sedmičky. Sedmičky fakt nahrazují šestky, není tam žádný zásadní jako výkonnostní rozdíl, není tam nový rozdíl z hlediska senzorů, takže pokud jste přemýšleli na šestkama, že jste se nekoupili, ačkoliv jste na sedmičky, tak tam dostáváte bonus v podobě toho většího displeje a pár dalších jako věcí, které jsem říkal, nebo které ještě dopovím. Pokud spíš přemýšlíte nad levnýma hodinkama, tak bych se díval na SEčka a nad trojkama, i když trojky bych už dneska asi fakt nekupoval, přijde mi, že tím, jak jsou starý a jak dlouho vám do budoucnosti vydrží z hlediska updateu, vždycky je dobrý přemýšlet tím, kolik jakoby těch cyklů jste schopný s těma hodinkama dát, jo? To znamená, je to na rok nebo je to na 4 roky. Já si myslím, že trojky se pomalu dostávají na tu hranici, kdy dávají třeba ještě smysl rok, ale pak už prostě bude jako pomalý. Jo. Tady samozřejmě máte tu jistotu, že další 3-4 roky pravděpodobně ty hodinky pořád budou relevantní z hlediska výkonu. Bavíme se o větších velikostech 45 až 41 mm, to znamená větší displej, který je do kraje. Tím pádem tam máte i nový watch faces, který vlastně využívají ten okraj a můžete se na něj podívat. Pokud pro vás zrak a velikost čehokoliv, na co se díváte, máte na iPhone nastavenou větší obrazovku, je něco, co jako vnímáte jako hodnotu, je to pro vás důležitý, tak u těch nových Apple Watch samozřejmě lepší oproti Series 6 a pravděpodobně to je pro vás možná i důležitější než jakýkoliv nový senzor. Jo. To znamená, ten displej je tam znát. Další spodá tady máme EKGčko, měření okysličení krve a samozřejmě notifikace, které se týkají tlukoto srdce, to znamená, jestli máte nízký nebo vysoký čísla a ty hodinky vás upozorní, což samozřejmě umějí tady to konkrétně SEčka i trojky. Tam ty další věci, které jsem popisoval, jsou čistě pro ty Series 7. Rychlejší nabíjení o 33%. Samozřejmě máte tady GPSku, kompas, výškoměr. Za mě asi nejdůležitější, pokud tady ty hodinky používáte na sport, je odolnost vůči pádu, díky jako větší vrstvě, kterou tady nahoře máte. A samozřejmě odolnost vůči pádu, respektive oznámení o pádu, což se může být fajn třeba pro seniory, když spadnou, anebo pro sportovce, když spadnou, že pokud se dostanete do bezvědomí, ty hodinky jsou schopné sami zavolat SOS. Já preferuju ty celular varianty,
protože jsou schopný SOS zavolat i bez iPhoneu. To znamená, pokud byste někde jezdili bez iPhoneu, spadli byste na snowboardu, tak jsou schopní se připojit na LTE a zatelefonovat. A to vlastně kdekoliv po světě. I když samozřejmě to LTE nebo ta cellular varianta funguje vždycky jenom v daný zemi a neumí fungovat v roamingu, tak v roamingu je schopná zavolat SOS. A tam já třeba vidím dneska možná ten nejdůležitější benefit Apple Watch, jo, tady ty funkce, které jsou vlastně v těch novějších variantách, které jsou spojené právě s tím celulárem. Z hlediska baterie se pořád bavíme o těch plus minus 18 hodinách, to znamená, pokud já je nepoužívám na spánek, tak já je vždycky nabijem v noci. Kdybych je používal na spánek, což možná v rámci testu vyzkouším, tak pak je to pro mě o tom, že bych musel nabíjet jakoby na té rychlo nabíječce ráno a večer vždycky na chvíli, to znamená, když se jdete dát sprchu nebo něco podobného, tak prostě dáte na tu nabíječku a spíše možná dvakrát denně na pár minut nabíjte. Tak to je samozřejmě asi to nejkontroverznější, co se týká Apple Watch, protože řada lidí komentuje, že by chtěli, aby jsem vydržel jako 5-6 dnů. Myslím si, že Apple tam jde stejně jako u řady jiných produktů, jako je iPad nebo iPhone, tím směrem jednodenní výdrž. Jo, a ten uživatel se kolem toho musí trošičku jako nastavit. Samozřejmě teď jde o vás, jestli vám to vyhovuje nebo nevyhovuje. Varianta, která ještě u nás dostupná, je samozřejmě Nike varianta, která má své vlastní pásky, má své vlastní watch faces, to znamená, pokud jste víc zaměřený na běh a na sport, tak to pro vás může být ta zajímavá varianta z hlediska aluminium. Jinak samozřejmě ocel je víc jako prémiová, těžší, ale za mě ocel dává smysl hlavně z hlediska sklíčka. Takže já, když používám to safírový sklíčko, tak i když s těma hodinkama občas někde bouchnu a chovám se k ním méně šetrně, tak ten safír to pobere. A je samozřejmě otázka, vzhledem k tomu, že u toho aluminia aktuálně i tady Apple zesílil to sklíčko, tak možná se to aluminium v té dnešní podobě u těch sedmiček dostává do stejné fáze jako safír. To zatím jako nedokážu říct, ale určitě jsou odolnější než ty předchozí, takže pro řekněme nějaké extrémnější sporty nebo pro takovou tu obavu, že spadnete na kole, tak tam ty sedmičky dávají větší smysl než právě třeba SEčka nebo Series 3. Čili to jsou Apple Watch Series 7, poslední generace, spíš evoluční model z těch šestek. A moje doporučení jste tady slyšeli, mě teďka zajímá spíš váš pohled, jak vy ty sedmičky vnímáte, je to něco, do čeho budete upgradeovat, nebo budete čekat na osmičky, a když tak z čeho upgradeujete, jestli to jsou jako pětky, čtyřky, nebo nějaký starší model, to mě celkem zajímalo, a pokud ano, tak jakoby co vás na tom nejvíc zaujalo. Díky moc iStyle za podporu a těším se u dalšího videa. Ahoj!